Jo. Natáčí to. Tak. Videomix. Asi jo, asi to natáčí, jo. Soubor. Tady, co to byla tam, nejdřív musíme připojit k tomu videu jiný video. Tak, snad to natáčí, ale asi jo. Soubor, já s tímhletím vůbec neumím. Tady třeba soubor, připojit, no to totiž nezní na název obrazovku, takže třeba tohle tam soubor připojit a třeba tohle, která zase plný hlad a stavím věž. Tak, nebo tady máme připojit a dáme tady připojit třeba tohle. A když to chceme uložit, tak dáme zase soubor, uložit video. Tady napíšeme tečka a vy dáme uložit. Já to nebudu ukládat. A jak se to uloží, tak půjdeme na YouTubeko a nahrajeme tam to svoje to. Tak, file.